Je závěr postní doby, blíží se velké velikonoční, velké křesťanské velikonoční svátky a samozřejmě nemohl jsem při této příležitosti vynechat návštěvu pana vikáře a položit mu několik otázek a asi to nebudou otázky, ale rád bych, aby v podstatě jako ten hlavní duchovní v Prachaticích oslovil nejenom prachatické a volarské diváky kabelové televize, ale také díky sociálním sítím třeba i někoho z okolí. Pane vikáři, naváží na to, co jsem řekl, je postní doba a v letošním roce specifická postní doba, protože máme krizovou situaci, máme nouzový stav. Napadá mi jakési spojení. Jak vy vnímáte toto spojení, kdy vlastně postní doba je doba, kdyby lidé měli být pokornější, měli by se více zamýšlet nad smyslem života a právě v téhle době, kde mají asi někteří k sobě blíže, protože musí být doma, nemohou se tolik stýkat. Jak vy vnímáte tohle spojení? No tak rozhodně ta letošní postní doba těch 40 dnů, protože právě 40 dnů je doba přípravy na Velikonoce, tak je opravdu letos velmi zvláštní, specifická, nikdo z nás nic takového nepamatuje. Pravdou je, taky jste to už vlastně vyjádřil, že nás to má vést k nějaké větší pokoře, k zamyšlení se nad svým životem, jak ho prožívám, co bych třeba měl ve svém životě napravit, tak tomu teď máme, myslím, víc příležitostí k tomu zamyšlení se než jindy a také nám to vlastně má ukázat to, co to spojíme s tou pokorou, že vlastně nejsme tak pány všeho, tak jak se to nějak prostě tvrdilo, už jsme říkal v minulém čísle, tvrdilo, nebo jakou jsme měli takovou představu, že všechno je v našich rukou, všechno můžeme ovládat, tak najednou je prostě tady nemoc, kterou nikdo nepočítal. No, když to řeknu trošku nadneseně, trošku cynicky, tak prostě, jak jsem to někde v médiích taky četl, že teda jeden Číňan sní nedopečeného netopíra a celý svět se hroutí, že? Tak to je vidět, jak někdy velice málo stačí k tomu, aby to námi nějak pohlo a aby to třeba i změnilo myšlení, aby nás to třeba vůbec vedlo k tomu, abychom přemýšleli nad tím, jak se chováme k naší planetě, k našemu životnímu prostředí, v kterém prožíváme, ale taky jak se chováme ke svým blízkým. A to všechno vlastně vnímáme i, že se nějak proměňuje. A teď se hodně mluví o tom, a myslím, že to je správné, že to přináší i různá pozitiva, třeba ta nemoc a i samozřejmě ta karanténa s tím spojená, že totiž vlastně nás to nějak přibližuje, že vlastně nějak vnímáme, že všichni lidi na celém světě nějak patříme k sobě. Jak se říká, že jsme na jedné lodi, jak se to říkává, tak teď to asi prožíváme intenzivněji než kdykoliv jindy. No a jak vyjádřil, taky vlastně to říkal tady Kaplan, Rafael, tak říká, že to jsou, že ten letošní půst, těch 40 dnů, jsou vlastně takový velký duchovní cvičení, který opravdu vedou člověka do hloubky na zamyšlení se nad běžnými věcmi života, praktickými věcmi života, ale samozřejmě i nad těmi duchovními hodnotami a taky, jak je prožíváme. Tak samozřejmě i pro nás kněze, když teď nemůžeme sloužit a vykonávat tu svoji službu obvyklým způsobem, tak nás to taky vede prostě hodně k zamyšlení a vůbec zase možná i s takovému novému přeskládání si všech těch hodnot a toho, co prostě dělám a jak to dělám, tak myslím, že takhle to asi prožíváme podobně všichni. Může být právě tato krize výzvou? Výzvou třeba k navrácení se více k duchovním hodnotám? Tak já doufám, že ano, no, že právě ta nejistota, která se tady objeví, nebo taková ta, jak bych to řekl, taková ta, kdy člověk si nemůže být jistý, jak biblicky se to vyjadřuje, že neznáme dne ani hodiny, týká se to, teda tam je to spíš přímo vztahu k života a smrti, ale prostě se to teď taky tak ukazuje, že neznáme dne ani hodiny a tak vlastně to víc by mohlo lidi přitáhnout tomu, aby přemýšleli nad těmi duchovními hodnotami, na čem vlastně je postaven můj život a když teď vidíme, že i ty materiální hodnoty budou asi dost se nějak proměňovat, jo? Protože asi se budeme muset taky všichni nějak uskromnit. Tak i tohle to může vést k takovému hlubšímu prožívání
duchovní hodnot, nebo takovému novému zaměření právě k těm duchovním hodnotám a k hledání hlubšího smyslu života. Ale myslím, že právě to má souvislost i s tím úplně praktickým. Jo. Tu ještě to asi, kde asi 14 dní jsem se šel projít, to ještě můžeme, do přírody, ještě, tak jsem šel do přírody a šel jsem tam na zříceninu hus, tady jsem popojil, že kousek k křišťanovickému rybníku a tam, tak jsem se tam šel projít a tak jdu tam potom tam hlouběji do lesa. A teď si říkám, tak všichni mluvíme a prožíváme tu pandemii koronaviru. Teď tady vidím řadu uschlých stromů, no, kůrovec, řadu povalených stromů, vichřice. To všechno jsou nějak věci, v tu chvíli se mi to nějak spojilo, říkám, ale my opravdu teď jsme v nějakém narušeném světě. Ten svět je opravdu narušený a ohrožený. A možná právě tohleto určité narušení a ohrožení nás, jak už to, abych se moc neopakoval, ale u nás může opravdu vést k tomu hlubšímu zamyšlení se nad životem a taky i třeba právě, což je silný téma i pro papeže Františka, ten vztah k přírodě. On o tom vydal dokonce celou jednu encykliku, Laudato Si se to jmenuje, která je právě zaměřena k vděčnosti nad světem, který máme a má nás vést k tomu, abychom velmi zodpovědně přistupovali k životnímu prostředí a k tomu, co bychom nazvali teda ekologií. Vy samozřejmě jste i v současné době, v krizové době, v kontaktu s věřícími, ale samozřejmě v omezené míře. Vnímáte třeba během těch 14 dnů, 3 týdnů nějakou změnu, co se týká kontaktu mezi vámi a věřícími? To je asi krátká doba. Tak samozřejmě se to projeví okamžitě, že? Protože centrem naší kněžské služby jsou bohoslužby, zvláště pak ty nedělní a ty prostě mít nemůžeme. Z začátku to bylo omezení na těch 30 osob, tak to jsme ještě mohli mít i všednodenní mše, kdy většinou se do těch 30 lidí vejdeme, ale samozřejmě při nedělních bohoslužbách je těch lidí mnohem víc a pak vlastně to už bylo to omezení výraznější, takže už jsme nemohli mít od té doby žádné bohoslužby, od té, co je vlastně vyhlášená ta karanténa. Takže neprožíváme žádné veřejné bohoslužby, takže tím okamžitě se ten kontakt s lidmi výrazně změní a vlastně ani nemůžu navštěvovat třeba lidi, že? Hlavně ty starší lidi, slyšíme každou chvíli výzvy k tomu, že nemáme navštěvovat staré lidi, kteří jsou ohroženi nejvíc touhletou nemocí. No, takže to výrazně proměnilo v podstatě ze dne na den, ta možnost se s lidmi setkávat, být s nimi v kontaktu a tak se snažím, nakolik je to možné, tak mnohem víc teď používám telefon, mnohem víc používám komunikaci přes internet, přes i naše i internetové stránky máme farnost. Vytvořil jsem skupinu, tak jak co mám mailové adresy, tak posílám takové dopisy, tak dvakrát týdně posílám dopisy farníkům, kde je nějak seznamuji s tím, co je nového, co se děje, jaké služby třeba nabízíme, nebo se mnozí naši lidé nabízejí různou pomoc, tak to jak já třeba zprostředkovávám. No a taky se snažím samozřejmě lidi povzbudit, protože mezi našimi věřícími je i řada lidí, kteří žijou sami, jsou třeba osamocení, ty to teď prožívají, tak jako všichni jiní lidi, kteří jsou sami, tak to prožívají ještě tíživěji než ostatní. No tak se snažím tak nějak povzbudit, abychom prostě tuhle tu dobu nějak překonali, možná i přetrpěli a nějak se společně už taky pozbuzujeme a těšíme na to, až ten život zase bude normální a mimo jiné se taky budeme moct zase sejít ke společným bohoslužbám. Já to měl právě na mysli s těmi, s kterými jste, jestli máte pocit, že se upínají, samozřejmě mají strach, jestli se více třeba k Bohu upínají, jestli máte ten pocit, takhle jsem myslel tu otázku. Já tohle nemůžu tak úplně posoudit, že ono přece i ten vztah k Bohu je takový intimní, jo? Takže a třeba ne každý se o tom rád zmiňuje, o tom osobním svém vztahu, ale nějakou takovou určitou stísněnost u některých lidí cítím, tak teď je otázka, že jo? Jestli ta stísněnost někoho od Boha odvádí,
a někoho zase naopak přivádí. Jo? Právě ta hledání prostě nějaké posily, jo? A někdo je zase třeba jakoby zklamaný. Jo? Takže když je potom zklamaný, tak třeba ho to naopak od Boha odvádí. Takže je to hodně, myslím, hodně individuální, ale cítím, že nám všem právě ty společné bohoslužby schází. Jo? To jsou nějaké náhradní možnosti, jsou vysílány bohoslužby prostě jednak Českou televizí, potom ta křesťanská televize Noé, ta teď změnila vysílání a myslím dokonce snad 3 mše denně, že vysílá vždycky ráno, to je s papežem, pak v poledne a ještě večer, takže jsou přenosy bohoslužeb a vím, že mnozí věřící ty bohoslužby sledují, ne samozřejmě třeba všechny, ale třeba si vyberou jednu za den a nebo prostě říčejí třeba, ale no a potom víc to vede k tomu, aby se lidé taky jako třeba rodiny modlili spolu. Vím, že někteří to potom dělají tak, že mají takové rodinné bohoslužby, třeba hlavně v neděli to praktikují, dopoledne se jako sejdou, přečtou si něco z Bible, třeba právě to čtení, které by se četlo při mši, no, a společně se pomodlí. Tak dokonce vyšlo i takové doporučení nebo takový trošku návod na to, jak takovouhle domácí bohoslužbu bez kněze vést. Takže ty možnosti jsou docela bohaté, ale samozřejmě není to plnohodnotný ten křesťanský život nebo ta účast na těch bohoslužbách. Je to náhražka, ale prostě děláme, co můžeme. Hmm. My jsme se teď dostali ke mši svaté. Samozřejmě Velikonoce jsou specifické, co se týká mší svatých. Já se teď zeptám, jak byste doporučil, protože samozřejmě ty možnosti, jak jste řekl, jsou omezené, mše svaté budou samozřejmě výrazně omezeny, jak byste doporučil vy jako duchovní slavit Velikonoce? No tak v podstatě to není možné nijak jinak, než právě v těch rodinách, že doma a v rodině, jinak to opravdu možné není, teda za pomoci těch médií, jo, a nebo právě tím, že se toho někdo doma ujme, měl by to být ten otec rodiny, ne, tak jak to třeba tohle, takový ty domácí bohoslužby jsou velmi rozvinuté v židovském prostředí, jo, židé ty mají tohleto tak jakoby silněji prožívají, než my křesťané, pro nás je hodně důležitá ta společná bohoslužba všech křesťanů v kostele, ale třeba v židovském prostředí vím, že jsou ty rodinné bohoslužby právě, že se schází ta rodina, má to svůj prostě rituál a tam tou hlavou je ten otec rodiny, který vlastně tu bohoslužbu rodinou vede, tak nás to nutí trošičku se jakoby možná vrátit k tomu, jak to právě mají tedy židé, Izraelité a podobným způsobem to prožívat. Ale třeba ne každý úplně na takovýhle způsob má, nebo si na něj třeba netroufne, tak potom asi nejjednodušší je prostě si najít ten program, speciálně třeba na té televizi Noé, že jo, která to prostě pravidelně vysílá ty bohoslužby a je tam i jasný program, kde, jaký ty bohoslužby jsou, takže to je asi to nejjednodušší, no, prožívat to aspoň, tam jenom vždycky teď se to tak zdůrazňuje, že není možný prostě, třeba když si doma člověk pustí tu televizi a sleduje tam bohoslužbu, tak dost dobře není možný si k tomu uvařit kafíčku a popíjet. Jo? To by ten duchovní užitek nebyl, protože to není jako když se díváme na detektivku nebo na nějaký zábavný program, ale to opravdu je náhražka bohoslužby. To znamená, aby to jako tu bohoslužbu člověk měl prožívat s tím, že nedělá nic jiného v tu chvíli a že se na tu bohoslužbu prostě soustředí, aby z toho mohlo mít co největší užitek. A takhle to vlastně bude probíhat všechny ty velikonoční dny, kdy to centrum těch Velikonoc vlastně, to jsou ty kolik, 3-4 dny, vlastně jsou to čtvrtek, pátek, sobota, neděle a pondělí, tyhle ty hlavní dny od toho zeleného čtvrtka do toho velikonočního pondělí. Samozřejmě pro věřící, pro křesťany jsou Velikonoce dány ukřižováním Ježíše Krista a jeho vzkříšením. Pro ty, kteří nevěří, ty především slaví Velikonoce jako svátky jara. Jak vy vnímáte toto spojení?
Já myslím, že to vůbec nejde proti sobě, ne? To vlastně se krásně doplňuje, protože když vnímáme ty svátky jako svátky jara, tak je to nějaké probuzení, že ta příroda se probouzí, no a podobně je to vlastně v tom křesťanském chápání, protože to jsou svátky vlastně nového života, tak by se to dalo říci, že náš Pán Ježíš Kristus prochází smrtí, ale tak, jak to máme o velikonoční neděli, tak vstává z mrtvých a to je vlastně ta největší naše křesťanská radost a největší naděje, že smrt nemá to poslední slovo nad člověkem, ale že díky Kristu vlastně člověk povstává k novému životu, že je povolán k novému životu při spojení s Kristem. Takže to je vlastně, řekl bych, to úplně nejzákladnější křesťanské poselství a z toho důvodu taky Velikonoce jsou těmi největšími našimi svátky. Možná na závěr poděkuji za odpovědi. Pan vikáři, vy určitě jste se s takovouto situací nesetkal. Budete i vy osobně tyto svátky slavit trochu jinak. Je to pro vás velká změna? Nebo bude to pro vás velká změna? No, bude to úplně zásadní změna, samozřejmě, protože já osobně, když řekl, já mám ty Velikonoce nesmírně rád, i právě z toho bohoslužebného hlediska, no. Protože ono to má, to je prostě úplně příběh vlastně, který během těch 5 dnů prožijete od toho zeleného čtvrtka, kdy, když je standardní doba, tak je to tak, že ve čtvrtek ráno na zelený čtvrtek jedeme do Budějovic, do katedrály, tam máme společnou mši s biskupem, všichni kněží, obnovíme svoje kněžské závazky, svůj kněžský život. Biskup nám požehná k tomu, abychom Velikonoce co nejlíp prožili. No a pak se vrátíme do farnosti a ve čtvrtek večer potom máme tu první mši, kdy je to připomínka poslední večeře, kterou slavil Kristus se svými apoštoly. Pak je Velký pátek, připomínáme a oslavujeme Kristovo ukřižování a to vlastně osvobození právě od hříchu, tak jak to vnímáme, že no a potom je už Bílá sobota, kdy večer máme slavnostní bohoslužbu plnou světla a radosti, kdy už oslavujeme Kristovo zmrtvých vstání a kdy bývají křtěni dospělí, ty, který nazýváme katechumeni, který se připravují během toho roku, se připravují na křest, tyto katechumeni, tak jsou křtěni. No a potom tohle ta radost velikonoční pokračuje dál v tu velikonoční neděli a pondělí. No tohle všechno prožijeme v úplně skromných podmínkách. Já tady ještě to mám ještě o trošku lepší než třeba nějací kolegové kněží, protože ty bohoslužby budeme sice jenom v malinkém společenství, ale prožívat u sester Boromejek. Tam je to soukromá kaple, takže tam vlastně to není veřejný prostor, takže tam se můžeme sejít, tak nás tak jenom těch několik sester Boromejek a budeme tam tady s kaplanem Rafaelem a ty bohoslužby budeme prožívat tam vlastně celé ty Velikonoce. Jo, tak je to takové hodně omezené, ale na druhou stranu si zase říkám, že to mám pořád lepší než někteří ti kolegové kněží, kteří třeba nemají ani tak tu komunitu těch sester, tak teď jak to dělat, jestli ty bohoslužby slavit úplně sám, nebo si tam přizvat jednoho, dva lidi a s nimi to slavit, ale ať už je to tak nebo tak, každopádně je to prostě, jak jste říkal, no, situace, kterou vlastně neznáme a je to i emočně pro nás takové, jo, protože jak jsme o tom i mluvili, je to vlastně vrcholem našeho křesťanského života, kdy se lidé schází i ve velkém počtu při bohoslužbách, no a tohle to všechno letos nebude. No. Ještě jednou děkuji a teď úplně na závěr vás poprosím, jakési přání pro všechny prachatické, volarské, jak jsem řekl, i díky sociálním sítím i pro okolní. No tak já bych vám přál, aby v rámci možností jste si tyto svátky prožili co nejlépe, aby pokud jste křesťané a vnímáte ty křesťanské hodnoty, tak i když se nebudete moc účastnit veřejných bohoslužeb, tak abyste to prožili aspoň v tom domácím prostředí, jako skutečně ty největší a nejkrásnější svátky nového života. No a pokud se k křesťanství nehlásíte, tak abyste aspoň nějak hezky prožili ty Velikonoce v tom takovém tom obecném smyslu právě toho probuzení přírody, probuzení nového života
přírodě, tak abyste si to takhle hezky prožili, aby to, že můžete být víc teď, no můžete a zároveň musíte být více svými blízkými, tak aby to třeba vedlo k tomu, že ty vaše vztahy se ještě nějak prohloubí v rodinách, v partnerství, tak aby vlastně třeba to přineslo i tyhle ty zase dobré plody. No a potom vám všem úplně chci na závěr přát to, co si tady teď na faře, když se zdravíme a potkáváme, tak si přejeme, abychom byli negativní. Jo, tak já bych vám přál, abyste byli negativní. Ale myslím to samozřejmě z toho zdravotního hlediska. Naopak ve svých myslích, ve svém myšlení, jednání a mluvení buďte naopak velmi pozitivní.